Vítejte u dnešního videa. Když nás něco bolí, je to mnohdy velmi nepříjemné. Bolest nám však slouží k jakési ochraně organismu, neboť upozorňuje, že k takovému poškozování dochází, nebo by v nejbližší době mohlo dojít. Asi každého z nás někdy něco bolelo, a pokud bychom se vás zeptali na tu největší bolest, kterou jste kdy zažili, věříme, že by se vaše odpovědi shodovaly s dnešními body. Připravili jsme si pro vás tedy 7 typů bolestí, které jsou označovány jako vůbec ty nejhorší. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Sedmé místo. Popáleniny druhého stupně. Popáleniny jsou všeobecně typem poranění tkáně či kůže, způsobeného teplem, elektřinou, chemickými látkami, třením nebo ozářením. Podle hloubky jsou rozděleny do 4 stupňů. Takové ty klasické popáleniny od slunce, nebo když si sáhnete na horkou pánev, jsou klasifikovány jako popáleniny prvního stupně. My se zde budeme bavit o popáleninách druhého stupně, které umí poškodit vrstvy kůže tak hluboko, že bolest bývá neuvěřitelně silná. Bolest z popáleniny je taková, že postižený se často dostane do šoku nebo omdlí. V některých případech je pak i popálená kůže potřeba ošetřit chirurgicky. Vzhledem ke zranitelnosti tkání jsou velmi běžné i následné infekce, což ještě přidává na délce a intenzitě bolesti. Šesté místo. Porod. Já jakožto muž jsem doposud nerodil a rozhodně mě k tomu nikdo nepřemluví. Nicméně na základě zkušeností žen, které si tímto procesem prošly, mohu potvrdit, že je to velmi bolestivé. Každá žena porod prožívá jinak, nicméně často je jeho průběh doprovázen velmi intenzivními bolestmi. Porod se skládá z několika fází a každá z nich na ženu působí jiným druhem a intenzitou bolesti. Opět ale záleží na každém jednotlivci, jak se s bolestí vypořádá. V některých případech jsou ovšem porodní bolesti až tak nesnesitelné, že se k jejich tlumení podává tzv. Epidural. Ptáte se, proč v dnešní moderní době ženy stále rodí v takovýchto bolestech? Bolest je při porodu potřebná proto, aby žena nedělala nic jiného. Je to ten nejspolehlivější prostředek těla, jak připoutat pozornost mysli, zatímco v těle rodičky probíhá náročný proces. Jednoznačně tak tedy platí, že čím rychleji budete za sebou porod mít, tím jedině lépe. Páté místo. Fraktura penisu. Abychom potěšili, nebo spíše postrašili i mužskou část publika, máme tady pro vás jednu z těch nejhorších bolestí, kterou můžete zažít. A tou je fraktura penisu. Fraktura penisu je obecně výsledkem sexuálního úrazu a stává se jen v ojedinělých případech. Není to však klasická zlomenina, protože v penisu žádná kost není. Jde o poškození topořivých tělísek, které může mít v krajním případě trvalé následky. Podle našich zdrojů je tato bolest tak intenzivní, jako by vám praskaly kosti v těle. Takzvaná zlomenina penisu je tedy velmi bolestivá záležitost. Nastane silné krvácení do podkoží, penis napuchne a je potřeba vyhledat lékařské ošetření. Léčba pak trvá několik týdnů. Čtvrté místo. Bolest zubů. V dnešní technicky vyspělé době jsou zuby přežitek. Nejlepší by bylo je všechny vytrhat a nahradit novými, umělými. To je ale poměrně drahá záležitost, takže pokud nejste tak úplně ve vatě, budete se muset potýkat se zubními problémy. Bolest zubů je věc velmi nepříjemná a hlavně dlouhodobá. To není tak, že vás najednou bolí zub a za 10 minut to přestane. Může to trvat klidně i několik dní. A nejlepší na tom je, že těch druhů bolesti zubů je hned několik. Například taková bolest, když máte zubní kaz. Po nějaké době pak ani samou bolestí nemůžete pořádně jíst. Dále je pak zde bolest vytrženého zubu, růst nových zubů, anebo i návštěva zubaře. Někteří lidé při intenzivních bolestech zubů dokonce i omdlévají. Jednoznačně si tedy bolest zubů své místo v našem žebříčku zaslouží. A pokud jí někdo z vás právě trpí, tak s vámi soucítíme. Třetí místo. Klastrová bolest hlavy.
Většina z nás už určitě zažila bolest hlavy, ale klastrové bolesti hlavy jsou zcela jiná story. Tyto bolesti jsou výsledkem neurologické poruchy, která způsobuje silnou bolest na jedné straně hlavy, typicky kolem očí. Záchvat bolesti nastupuje rychle a rychle také dosáhne maxima. Opakuje se v takzvaných klastrech. To je několikrát za den, obvykle dvakrát až třikrát, po dobu týdne až několika týdnů. Ti, kteří zažili takovéto bolesti hlavy, často říkají, že je to jako by jim někdo přitlačil žhavý hřebík do očí. Klastrové bolesti hlavy jsou tak závažné, že jim byla dána přezdívka sebevražedné bolesti hlavy pro tragické důsledky, které mohou způsobit. Druhé místo – přetržená achilovka. Vzhledem k tomu, že achilova šlacha je tou nejpevnější a zároveň největší šlachou v našem těle, když se přetrhne nebo praskne, jde o jedno z nejbolestivějších zranění. Achilova šlacha se táhne od poloviny lýtka dolů k patě a umožňuje nám ohnout nohu, skákat, běhat, zkrátka dělat cokoliv na nohou. K jejímu přetržení může dojít při extrémní zátěži, například při sportu nebo jiných náročných aktivitách. Přetržení achilovy šlachy je tedy velmi závažné zranění, vyžadující dlouhodobou léčbu a rehabilitaci, většinou v délce 3 až 12 měsíců. První místo – ledvinové kameny. Začne to jako poměrně klidný den, který není ničím výjimečný, ovšem do té doby, než se vydáte na záchod. Jakmile se pokusíte vymočit, máte pocit, jako kdyby vám někdo dozad zapíchl nůž a pomalu s ním otáčel. Ostrá bolest vám začne vystřelovat ze zad do podbříšku, začne se vám chtít zvracet, potíte se a když se vám konečně podaří vymočit, moč má světle růžovou barvu. Přesně to je průběh toho, když trpíte ledvinovými kameny. Ledvinové kameny jsou takové krystalické hrudky, které se tvoří v ledvinách nebo v močových cestách. Tyto kameny obecně narostou až na 3 mm předtím, než zablokují močovod. Jejich ostré hrany také mohou vážně poškodit sliznici močovodu. Postižený pak cítí vlny bolesti, má problémy s vylučováním a v některých případech se musí kámen odstranit chirurgicky. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.